Takže máme, to máme. To máme, samozřejmě. No a kde jinde začínat, než na benzíně. Zdravím vás všechny, vítejte u dalšího Truckvlogu. A kde jinde začíná Truckvlog než na benzíně, jak jsem ji říkal. Kávu máme. Další suplementy potřební na cestu taky. Nacházím se teda na jižní spojce, kde aktuálně 5 minut po 7 hodině to celkem jede. Děkuji kolegovi, který mě pustil tady do pravého pruhu. Já teď mířím do Rimburka, kde budu skládat. Mám téměř plný auto. V 8 hodin tam mám termínovanou vykládku a potom se budu přesouvat na nakládku do Poděbrad a z Poděbrad pojedu do Hořovic vyložit. Myslím si, že by to pro dnešek mělo být všechno. Jestli bude pak ještě nějaká nakládka třeba na pátek, nebo nějaká jiná nakládka, která by se třeba ještě dneska měla složit, ale uvidíme, nevím, jak to pojede. Každopádně plán je takovej, jinak dneska máme čtvrtek, aktuálně 8. října. Můžu prozradit, že příští týden, nebo spíš konkrétně od neděle, mě čeká celkem velká pitalice příští týden a bude to hodně zajímavý. To se samozřejmě brzy dozvíte. Zatím to tady v Praze tak nějak jede. Čekal jsem teda, že to může být i horší, protože už máme po 7. hodině. A samozřejmě, jak všichni dobře víme a všichni dobře známe, tak Praha už od těch 6:30 dostává trošku za uši, trošku zabrat od těch osobáků. Teď relativně na to, že už jsem u sjezdu na Štěrboholi, tak můžu říct, že celkem dobrý. Protisměrově je horší, jak můžete vidět. No, tady aspoň jedeme. A tak kolego, v levým pruhu. Se bavil, že tady ten kanál bychom mohli přejmenovat na práskací kanál, že bychom mohli zveřejňovat a natáčet ty, co porušují tady nějaký pravidla, ale říkali jsme s kolegou, že asi by vycházeli 3 videa denně. Ne 3 videa týdně, ale 3 videa denně. A já se tady protluču na D11, sjedu na 25. kilometru. A tam odsaď už jsem v Nymburku. Co byste kamerem dohodili? A co je na dnešku zajímavého, tak to je to, že já v tom Nymburce budu skládat v Soudní ulici. Což předpokládám, jak už je poslední dobou mým zvykem, že by to zase mohla být taková, můžeme říct v uvozovkách, průserová vykládka. Jak to nakonec bude, či nebude, a jak to celý dopadne, to se brzy dozvíme. Jo, protože samozřejmě Nymburk není nějaký moc velký město s nějakým obrovským centrem, kde by bylo, kde by mohl být velký problém, ale samozřejmě i centrum menších měst,
tam se můžete úplně s přehledem zamotat v jednosměrkách stejně tak, jako v nějakém větším městě. To už je samozřejmě logický a uvidíme, jak to právě bude vypadat v Nymburce. Jsem zvědavý, co mě tady čeká. Takže tady na tom kruháči rovně. Jestli teda... Doteď tady na tom kruháči nikdo nebyl a samozřejmě klasika, jakmile se k němu přiblížím já, tak je tady 30 milionů aut. Jdeme, pojďme. Volby, ty. Volby drive-in. Kdybyste tady to někomu řekli před 10 lety, že budete jezdit na drive volit, tak jako si bude klepat na čelo, ty se zbláznili. Tak za chvilku budu odbočovat doprava, náměstí Přemyslovců, samozřejmě. Nemyslel jsem si nic jiného. A jelikož je to Soudní ulici, tak bych předpokládal, že tam bude někde soud asi, že jo? Každopádně jako úplně takhle dopodrobna Nymburk projetej nemám, samozřejmě všechny možné uličky. No tak, pojď, pojďme. Protrhalo jako. Tady doprava. To je fajn. To je fajnovka. Jednosměrka samozřejmě, jak jinak. Já si myslím, že je to tady levelovo. Kde jinde, že jo? A teď tady stojí ještě tak osobák, aby kolem mě někdo vůbec projel. A už jsou tady fešáci, jedou přímo za mnou. Já teď přemýšlej, jak mě tady otočit, protože se to bude skládat tady do toho obchodu. A tady stojím docela jako tak, nevím, no. Tadyhle je věc do firmy, hlavně vpravo, že jo? Přede mnou jednosměrka. Tady nalevo to dalo ještě auto, takže tam je průjezd jen tak. Teď sem jede nějaký frér s kontejnerem, že jo, ten tam neprojede. Jo, projede. No, tak tam nějaký místo je, no ale samozřejmě já když sklopím čelo ještě, že jo, a začnu vykládat, tak už tam místo nebude. No. Takže se přemýšlí, že by se zavřela křižovatka. Abych se tam na ní otočil a nacouval jsem na to místo, jak stojím teďko, akorát kabinou k silnici, no. Takže máme složeno, na krásném místě jsem zaparkoval, jako to se opravdu musí nechat. Teďko akorát přijela státní policie, tak jsem čekal, co bude, jestli náhodou mě nebudou chtít nějak pokutovat nebo tady odsaď nějakým způsobem vyhodit, ale jsou v pohodě, zaparkovali tadyhle po pravý ruce. Že já tady už jsem v klidu, jsem složený a odjíždím. Jedu na Poděbrady teda, tam budu nakládat, uvidím, jak to tam bude vypadat. Jdeme fakt jako tudy, jo. Se mi až úplně nechce. Tady ta značka sice, ano, mimo dopravní obsluhy, ale
ale jako víš, jak to končí. I když je to ta ulice, do které mám jet, ty. Teď nevím, jestli to nejde třeba o ulici dál. Jako samozřejmě tak jde, ale nevím, jestli tam je třeba zákaz nebo není. Víš co, to je tak, když jedeš někam na první firmu, projedeš to nějakou ulicí, kterou ty uznáš za vhodný, ať už její strukturou, její šířkou a tak dále. A pak ti někdo píše, hele, tady se nejezdí tady tudy, to musíš jet u ulici dál a pak další doleva, jo, rozumíš, ale jako když to neznáš, tak prostě se snažíš tak nějak, aby ses tam vešel, aby ses co nejméně minimalizoval možnost toho, že se tam dostaneš v té ulici do problému. A nic víc už neřešíš pak. Takže prostě jsem to vzal touhle ulici, jakou jsem to vzal. Ale je tam mimo dopravní obsluhy, samozřejmě měl by to být tady ten areál vpravo. A tady už borce nějakýho nakládají. Já se zkusím stoupnout tak, abych se nepletl, ne? To by mohlo být. Aby pak borec mohl i věc na pohodu. A já se tady můžu případně rozpachtovat. To vypadá. Líníkáče. Je 6 profilů naloženo. Já se tady jenom otočím a letíme s tím do Hořovic. Do Hořovic je to tady odsad nějakých 120 kiláků odhadem. No přes kilo určitě to bude. Kilo až kilo 20, no, bych to viděl. Já ještě nemám ani hotovou pauzu. 2 hodiny vody je to, no, to by mohlo být až do Hořovic, že bych udělal pauzu až tam. A uvidíme. Uvidíme, jak to pojede a samozřejmě, jak to taky pojede přes Prahu, že jo. To je otázka druhá. Takže po cirka nějaký hodině a půl jsem v Hořovicích na Vykládce, jenom tady hledám teď nějaký příjem zboží, protože tady jsem viděl jenom montážní halu. Já nevím, kudy to dám, protože budu muset rozpachtovat bok, že jo? Já nevím, jak tady ty borci si to dám tadyhle vedle těch konťáků. Asi jo, už tady to stejně taky nevytáhnou, hele. Sklad příjem zboží, tak uvidíme. Já to tady nechám, dojdu se jich tam zeptat. Uvidíme, s čím přijdou. Takže je to tak, že musím jet na lakovnu. To znamená, tady je sice příjem zboží, ale lakovna by měla být, když vyjedu tadyhle těma vratama zpátky. Pojedu furt rovně okolo té modré budovy, vy to asi nevidíte tady, ale projedu okolo té modré budovy. Dám se doprava a objedu jakoby tady ten blok vpravo. Tak tam by měly být někde vrata na lakovnu. Ale uvidíme, jdeme to proto. Tyhle, kde já se otočím. Tady nic. Tamhle už je parkoviště, ty. No tak to nevím, čověče. Já to otočím. To může být trošku problém. Že bych se tady vrknul. Je to dobrý nápad, je to blbý nápad, nebo jaký to je nápad? Asi jo, já to tam asi možná vrknu. Víš, jak se to říká, neskusíš, nevíš. Jako... Rád bych tady serval ty profily a strhnul je, jo, až budu vyjíždět. Tady ještě ten plot.
Ale zkusíme to. Co to tady zase se válí? Prostě, já to nevidím, tyjo. Já to nedám. Tak to ne. To vypadalo hodně blbě. A mlejde další nákladňák. Tak ono to vypadá, ale to by bylo oprůser. Štěrkář. Normálně na parkovišti pro osobáky to otočím, tyjo. Ať tady nic nesundám. A jistě. Ale ten mi odevře bránu. Ideál. Otvor bránu, lebo rozbijem. Mohla by tady být nějaká šipka. Ale jo, já myslím, že jdu dobře. Tady vlevo okolo té modré budovy, tady doprava, tam nějaká šipka je. Expedice a lakovna, no, tak to je přesný. To je přesný. metrů, jo. Tady byly ještě vrata tady za ten plot, to doufám, že to nebylo ono, že se tady tudy, když to bude takhle v obědu, dostanu taky, snad jo. A tamhle přede mnou jsou taky vrata, úplně stejný jako byly tam vepředu, akorát že se zavírají, to nevadí vůbec. Expedice a tamhle vpravo, jak je ta hala, tak tam si myslím, že by to mohlo být vedle té expedice. Teď ještě, aby mě sem někdo pustil, že jo. Dobra, to zůstávají zavřený, já nevím, jak to tady mají. Tady mají sice kameru udělanou dole, ale jako nikdy žádný zvonek, nic. Bych tady taky mohl stát půl dne, že jo. V dalších dvou minutách se nic neděje. Tak počkej. Bože. Čau, kamero. Tě utrhnu asi. Já počkej, je tady zvonek. Lakovna, hele, zazvoníme na lakovnu. Zdravím, já jsem vám přivez hliníkový profily. Haló? Haló. Co se stalo? Ale otázka druhá je, jestli nemám stát třeba tady na té čáře, že jo? Víš jak, jestli ta kamera mě asi nenačte, tak mě nechtějí pustit dovnitř, nebo já nevím. Tak se si odsouval a uvidíme, jestli to bude mít nějaký efekt, jo? Kamero, pus mě tam. No tak jako evidentně to žádný efekt nemá, takže jdeme zvonit znovu.
Někdo zkouší asi zřejmě moji nervovou soustavu, takže moment. Čeká tam takhle. Dobrý den. Dobrý den, já jsem vám přivez profily hliníkový, mohla byste mi otevřít bránu? A jakou firmu nevíte? Ježišmarja, teďko nemám ten dodák. No, tak jo. Jo, dík. Děkujeme slečně, že otevřela. Dalších 5-6 minut před bránou. No tak ono tady koukám, toho je poměrně vícero. Jede návěs, před ním rozpaktovaný ještě nějaký solo. Dobrý. Takže bude se čekat, až tady oni složí návěs a to solo. Tady ten s tím prckem, nevím, co tady bude robit. Každopádně vidím to tak hodinka, no, než mi začnou skládat. Takže konečně už tam odjíždí tady borec s návěsem, který to snad zaplachtuje každou chvíli. Je to hodně pomalý, protože jsem tady nějaký hodinu 15 minut. Máme 2:15 a já jsem se teď dozvěděl od dispečera, že zítra pojedu ještě pro spediční firmu, takže budu muset přes celou Prahu až do Štěrbohol přejet tam naložit a zase přejet celou Prahu zpátky, z čeho mám obrovskou radost. Myslel jsem, že pojedu původně domů, ale dostal jsem tak nějak, nechci říct úplně na vybranou, jako zítra bych měl jít do Chomutova, kam bych měl vést celovůz, tam složit a potom naložit v Mostě, což znamená, že jelikož jsem trošku časově omezený zítra, protože ve odpoledních hodinách potřebuji nakládat pak na dobrovízy, tak bude nejlepší, když dneska to naložím a zítra v Chomutově budu stát třeba už na 7:00, jo? Aby to bylo tak nějak v poklidu. Ty dva profily, když se podíváte, tak ty jsou přes 7 metrů dlouhý. Jak ty zbylý 4, bude něco kolem 6, 6,5 metrů možná, plus minus. No.
Asi to jsem poslavila, ženo jedna. Ale já teda pálím. Musím se nějak prokousnout Prahou, i když samozřejmě Novořeporyjská byla úplně brutálně zacpaná. V kompletu celá stálo to, já nevím, ještě 3 km na D5. Takže plán je následující, já si sjedu na Loděnice z D5 a přes Loděnice to vemu pěkně postarý a vyhnu se tak té nejhorší části Prahy, což je D5 a 0. Protože tam stát to může být zase na, když pojedu od D5, dejme tomu, typuju minimálně 3/4 hodiny zdržení, jo. Minimálně. Já teda pouzu teď nepotřebuju dělat, protože já jsem měl hotovou 15 a složil jsem, dodělal jsem ještě 30, tady aktuálně máme 2:30. Každopádně vás trošku naštve, když jedete skládat, vykládka trvá 10 minut, kdy vám tam dvakrát hrábne vidlema a čekáte na ní 2 hodiny, jo. Ale prostě i to se stává a neuděláte s tím nic. Bylo to tam takový celý takový divoký, můžeme říct, protože já jsem přijel na oficiální příjem zboží, kde jsem se teda dozvěděl, že vezu profily, který patří do lakovny, takže v pohodě, musel jsem vycouvat, to jste všechno viděli. Objel jsem to dokola, přijel jsem na příjem a expedici lakovny, kde teda stál kamion, před ním stálo solo, to solo bylo naložené poměrně rychle. Ten kamion už byl horší, protože oni na jednu stranu samozřejmě ty borci tam mají spousty práce, ale na druhou stranu samozřejmě by trošičku na můj vkus mohli kopnout víc do vrtule. Nicméně teda nějak to klaplo, za mnou se teda udělala šílená fronta, kdy za mnou stály ještě další 3 nákladní vozy, které tam přijeli. No a nakonec pak, když to rozplachtuješ, rozkurtuješ, on ti tam dvakrát hrábne vidlema, je hotovo, tak samozřejmě je to naštve víc, než když tam vezeš plný auto všeho možného a vykládáš taky 2 hodiny. Jo. Tak jako pak tě ta čekačka tolik nemrzí, jak když ta vykládka je 10-minutová. Ale, nedá se nic dělat, navíc jsem ještě plánoval, že tady odsaď, až složím, tak pojedu rovnou domů, ale bohužel musím teda ještě na spediční firmu, pro kterou jedu zítra. A měl bych naložit teda plný auto do Chomutova, složit to ráno v Chomutově, budu to směřovat tak, abych tam byl na 7 hodinu, bohužel samozřejmě 7 omezená do 12 tun, takže to budu muset oběc, takže to je další z důvodu, proč se mi tam nechce, tebe pustím. A jako z Chomutova potom do Mostu, jo, což už jako není taková pakárna, z Mostu to pak vemu přes Prahu, protože pojedu zase na spedičku skládat. Každopádně mám pak plán, a to takový, že už jste se to asi zřejmě dozvěděli z největší pravděpodobností ze streamu, kdy dneska ještě se chystám dělat stream, až pojedu z Prahy zpět go home. Každopádně od neděle, můžeme říct, mě čeká celkem masakr motolovou pilou. Myslím si, že je to ten správný název pro příští týden, kdy já vlastně v neděli vyrazím. Úzký. Vždycky mě se skočí do řeči a ty bys mohl ještě víc na kraj, kámo. Jestli mě chceš brknout zrcátkama, tyjo. Já tady balancuju jako na hraně už, já už ale jdu. A další autobus. Já se to tady vzalo, to všichni věděli, že pojedu. Tak by se vyslali kamiony, autobusy. Já budu muset věc v neděli, teda abych to dokončil, tu myšlenku, než ji zapomenu. Hlava skopová. A dotáhnu to na Hrozenkov. Na Hrozenkově udělám pauzu, protože mezi 13. až 22. je v neděli zákaz, takže do 13. hodin, abych se dostal na Hrozenkov, udělám pauzu a v pondělí v noci nebo v brzkých ranních hodinách uvidím, musím si to pak ještě spočítat, jak to bude vycházet, tak se chci dostat do Prešova, nebo musím se dostat do Prešova, protože tam mám v 8 ráno časovou vykládku. Tam složím, docvaknu na jízdu, jak to půjde zpátky. Je to zaplacení v kolečku, takže pojedu zpátky, co mi to dá, což mi zbyde pár hodin. Udělám pauzu přes den a zase v noci
nebo brzy nad ránem budu vyjíždět, abych se přesunul zpět do České republiky, kde potom budu nakládat v úterý odpoledne do Košic. Ve středu mám být v Košicích, takže já vlastně v úterý naložím, udělám pauzu, v noci přejedu z úterka na středu do Košic, tam složím ve středu ráno, udělám pauzu, ve středu večer nakládám v Prešově a jedu zpět do ČR, konkrétně do Prahy. Tam přijedu někdy ve čtvrtek ráno, ve čtvrtek dopoledne, tak nějak, udělám pauzu a v pátek bych měl nakládat třetí točku, ano, slyšíte dobře, třetí točku na Slovensku. Takže to budu mít opravdu hektický a je to naplánovaný, natajmovaný opravdu na minuty. Jo. Jde to otočit, ale musí všechno klapat a musí všechno fungovat. Co je velmi pozitivní na tady tom je, že ty přejezdy z Prahy do, ať už do Prešova nebo do Košic, jsou v noci. Takže eventuálně by to mohlo klapat. Samozřejmě nějaká mimořádná událost se může stát i v noci. Je to možné. Takže uvidíme. Uvidíme, nechávám to otevřený. Každopádně, když se něco sesype, tak se sesype celý tady ten harmonogram, který je naplánovaný na celý týden. Až do soboty. Jo. Když to, já bych měl ve čtvrtek ráno, když přijedu z té druhé točky, tak bych měl udělat minimálně 24 hodinovou pauzu do pátka, než pojedu zase nakládat, jo. Což bych měl udělat. Takže by to mělo vycházet takhle na pohodu. A takovýhle je vlastně příští týden a proto zítra vlastně mám, nebo spediční firma si vyžádala mě, že by potřebovala, takže to jsem domluvil, ale pouze tak nějak na dopoledne, jo. Abych prostě nepřijel na nakládku někde, já nevím, v 5 odpoledne, že jo, když už tam nikdo nebude. Takže to potřebuji naložit ten Prešov a potřebuji ho naložit tak mezi druhou třetinou, uvidíme, zda to všechno bude vycházet, jako mělo by se. Když zítra ráno v 7 budu stát v Chomutově, tak by se jako to mělo být bez problémů. To je hrozná křižovatka, nemám jí rád, tyjo. No, takže já si myslím, že by to jako mělo klapnout na pohodičku úplně. Ale samozřejmě, víme, jak to funguje, víme, jak to funguje v dopravě, víme, co nám dokáže doprava v České republice. Jaký nám dokáže udělat komplikace, takže nechávám to otevřený, ale je to stíhatelné. Je to rozhodně stíhatelný, v 7 dní v Chomutově složím, i kdybych v 8 měl složeno, když tam dám nějakou časovou rezervu, přesunu se do mostu, v mostě, když dám nějakou časovou rezervu, dejme tomu 10 hodin, v 10:30 úplně nejhůř bych mohl vyrážet z mostu a pojedu do Prahy, že? Tam složím, a pak přes Prahu přesunu a nakládku a naložím. Takže tak. A mám takhle dlouhou chvíli, čekám na nakládku, brindák na krku. Dneska stále čekám přes 2 hodiny, vykládka v Hořovicích. Teďkon nějakou už minimálně hodinu čekám zase tady na nakládku. Co naděláš? Dneska samá čekačka, každopádně už teďkon, až odjede z rampy dodávka, tak budu couvat na rampu. Zaplať pánku za ty dary, už mi to přijelo, čekal jsem tady asi na 4 palety, nebo na co jsem to čekal. Takže snad už teďkon to bude šlapat. Takže přátelé, já už jsem aktuálně doma, teď tady čekám jenom na zaparkování, protože se mi tady borec postavil s osobákem, ale tak nešikovně, že už tady nezaparkuje vůbec nikdo a už v žádném případě já. Každopádně teď jsem akorát udělal stream, který se týkal novinek, tak nějak tady na tom kanále, co se týče merče, co se týče videí, kde jsem ještě opakoval, prosím vás, vydávání videí, přátelé, pozorně, ne, musíš odjet úplně, musíš odjet. On myslel, že jenom když si to... Tak, šikovnej kluk, pochopil to. Co se týče videí, ještě jednou jsem to tam opakoval, takže těm, co to nepochopili v těch předešlých streamech, každopádně myslím si, že už to budou vědět, teďkon asi zřejmě všichni, nebo v to aspoň trošičku doufám.
No a zároveň, jak to bude probíhat s merchem, všechno můžete vidět ve streamu, který je nazvaný, že příští týden bude masakr, což příští týden bude. U vás to bude trošku s časovým posuvem, vy z vás to sledujete tenhle vlog. Každopádně ten stream byl samozřejmě live, živě, takže přímo, co bude příští týden, co mi všechno čeká, co jsem vlastně říkal i tady v tom vlogu, tak vy už jste mohli teď vidět v tom streamu. Pakliže jste to ten viděli, můžete se opustit, protože tam nejenom o tom, co mě čeká příští týden, je tam i ohledně merče, že mám. Doufám, že už teď, když to video vydávám, navázanou spolupráci s novou firmou, která by ten o celý můj merch se starala. Plus ještě samozřejmě taky mám v plánu to, že budou ještě takový menší změny a novinky ohledně projektu, který doufám, že klapne i z důvodu toho, že tady je tady ten bláznivý koronavir. Doufám, že to všechno vyjde. Každopádně zítra ráno budu v 6 hodin stát v rakovníku. Naložil jsem, mám bohužel v papírech napsáno, že tam má být až na 8, nebo že dělají od 8, ale jako je to takový orientační, může to tak být, nemusí to tak být, takže já to trošku zariskuju, zkusím tam přiletět na 6. Z rakovníka potom teda pojedu do Chomutova, z Chomutova pojedu naložit do Mostu, kde budu nakládat 9,5 tuny a s tím pojedu do Prahy. Pak musím přiletět celou Prahu na nakládku k letišti a naložit do Prešova. Uvidíme, jak to zítra dopadne, ještě pátek, takže ta doprava se může taky nějakým způsobem zkomplikovat. Já doufám, že to všechno klapne, že to všechno bude fungovat a že to všechno bude v cajku. Díky za pozornost, přátelé, tohle bylo úplně vše. Pro tohle video děkuju moc, díky za odběry, lajky, sdílení, odběry, komenty a mějte se krásně, užívejte a budu se těšit u dalšího track vlogu, případně u dalšího streamu. Čau.